Jak leze Ahoj, tak rajta. Já jsem tady inkognito, paní Kulko. Karle. Ne, ano, Karle. Ano, jsem Karel. Já jsem Antoš. Ano, jsi Antoš. Jsem zde inkognito, madam, kurva. Inkognito přesítkovanou dětku. A kdo jsem? Hej. A Karelko to není. Ne, můj děda měl tež takovou sítkovanou, to s rovným kšudem a na stole České to. České dráhy. Já jsem byl jednou u dětka, to bylo před měsícem, a byl ještě sníh, nebo v prosinci, jak kdy to bylo. A šel Před jsme... měsícem byl únor. A on mi, já jsem řekl, že jdu ven, on nechce si počít beranici, ne, a já ne, že to je taky dobrý. Beranice, tak teď se trochu stará, to ještě mohl jít ledno si do zakladky, vole. To byly ale vždycky kruté zimy, Michale, to se nesměj, to se hodí. Jdem já. Jo, neříkej. Hej, musíme si mluvit od polédky, ať jdeme na počítače, já jebu, já nebudu dělat něco s dřevem zase. Budeme zase zvat kytičky na jaro. A budeme si zpívat prší, prší. Ale jak to pojedeme na letáčku. Já nechci to věru. Ne, dobře. Ne. Já mám asi 3 videa, teďka to je třetí. Víte, fakt je sexy, tak. Pardon, to byla Ondra. Kačenko si zakvákej. Kačenka zakváka. Kvak. Podívej, ne? Ne, musíš dak, to je nedělej, já nebudu mít světlo, to nebude vidět, Dixi. Rožní. Ne, au. A nehejte si tím světlem. Jo. Ukaž se na tvář, ukaž svou pravou tvář. Ty máš to říkala tlustý lidí. Ty píš nějakou. Moc. Stegosaurus, Michale. Jo. Ne, Do kačení špíry. do kačení špíry. Hedu. Uhní, Kubo. Nás je ale potom 12, ne? Ne, 11. 11. Jo, no to se vyrovná. Ale lezí. Co? Ale jak to nasypě, holek? Eva, já, ty, kachna. Les. To je sranda, říkej mi si někdo. Prase. Prase, budeš na Facebooku a na YouTubeku, budeš slavná, prase. Jo, jsem ale prase. Proč ne? Dobře, na Facebooku nedáme, ale na YouTube. Na YouTubeko. Jo, dobře. Prase. Vyjádřete se nám na kameru. Miluju Hanu Montanu a Miley Cyrus. Miley Cyrus. Milujeme Karla. A Antoše. Ne, Karla. Karla, Antoš to sexy pára. Jo, no. Přizvejte se nám na kameru, dobře, ne. S Lakinem pár prvňáků, ne? Kinder party. Dobrý den. No, zalez. Aha, je píší. To jsem to nám dal, Michale. Řekni nám něco na kameru. Prosím, vidíte, a teď dovolíš, půjdu, mám povzor na práci. Ty byl, vole.